Já jsem Zdeněk, tady máme kolegu Michala, kolegu Standu. A Standa má super zkušenosti firmy, která dělá letecké zásilky, jestli se nemýlím. Jo, přesně tak. Mě by hrozně zajímaly nějaký perličky, jako co se jako může stát. Krátce, jenom výstižně. Krátce asi nejvíc jsem zažil, když nám většinou vykradli kamion s tím, že vezete leteckou zásilku, naložíte to například v Belgii a potřebujete to doručit do Holandska. A v Holandsku samozřejmě auto časově nestíhá do Holandska, zastaví někde na pumpě přes noc, protože bohužel nikde nejsou zajištěný hlídaný parkoviště. To znamená, přes noc to auto vám většinou otevřou a vykradou. Aha. A s tím jsme měli asi největší takový problémy, kdy bylo pro mě podezřelý, že ty kamiony vyrážejí z nakládky v tu dobu, kdy už nemají výkon na dojetí na konec. Jo, aby ten klient má plachťáky návěsy nebo nějaký, jako, jak jsem říkal, skříně? No, většina těch aut samozřejmě pro tu leteckou přepravu jsou lepší boxy, s tím, že ale samozřejmě ta práce se vykonává převážně na plachťáka. Dalo se třeba tomuhle nějak zabránit, tomu vykradení těch aut? Dá se tomu nějak zabránit vůbec? Dá se tomu samozřejmě zabránit, pokud ty vozidla budou zaparkovaný, jak jsem říkal, na hlídaných parkovištích pod kamerami, aby se tam samozřejmě ten lupič nedostal. Vědí třeba tu lupiči, co ten kamion převáží předtím? Můj názor je, že samozřejmě ty věci jsou pravděpodobně podchycený tak, že když to auto vyráží z nakládky, většinou mně to osobně připadalo, že vědí, co tam je, protože většinou říznutí na plachtě se nacházelo na ty úrovni něčeho, co kradli. Většinou to byly notebooky, alkohol, cigarety. Takže jste typovali dopředu, jaký kamion a kde přesně to je? Přesně tak. Mě zajímá jenom jedna věc. Vím, že existují jako plachty na návěsy, které mají ochranu proti proříznutí. Jo. Má to nějaký smysl? Určitě ty plachty smysl mají, ale samozřejmě je to nákladová položka pro firmu, protože aby zajistili tu plachtu tak, aby byla opravdu ochranná, jsou tam samozřejmě menší oka a hůř se to dá proříznout, ale i tak si myslím, že to tomu úplně nezabrání. Mm. Kryje tohle i nějaká pojistka třeba proti vykradení právě kamionu? Nebo na to se to nevztahuje? Tak celkově se na tohleto vztahuje CMR pojištění, který samozřejmě děláme pro naše klienty, ale dá se to zajistit samozřejmě jako pojištění zásilky. To jde na plnou hodnotu, že? Přesně tak, tam to dáš na plnou hodnotu a funguje to. A samozřejmě ty letecké přepravy, jelikož se zde nechal hlavně na tu leteckou přepravu, tak se používá i pojištění Montreal, což kryje větší hodnotu zboží pro ty letecké náklady, než je obyčejný CMR pro dopravce. Počkat, ale k tomu ti ještě dám jako jednu takovou perličku, a to je ta, že vlastně ono ti to kryje pojištění. Jenže pojišťovna, ta má v pojistných podmínkách napsáno to, kde má být vozidlo zaparkováno v případě pauzy řidiče. A když tohle nesplníš, ale řádně zabezpečené, když tohle nesplníš, tak nedostaneš nic. Nebo je to strašně složitý potom samozřejmě s tou pojišťovnou jednat a dokazovat, jestli to opravdu bylo na hlídaném parkovišti, jestli to mělo všechno zabezpečení a tak dále. To je taková jako fakt jako otázka na tělo, jo. A dá se ukradnout zásilka z letadla? Jako přímo z letadla? Z letadla ne, ale setkali jsme se třeba, nebudu asi jmenovat firmy, kterým se to stalo. No to nedělá. A nám to tenkrát, protože samozřejmě každá firma, která převáží letecké náklady, musí být buď jako schválený agent nebo schválený dopravce, registrovaný u leteckého úřadu v Čechách. Samozřejmě i v zahraničí podle toho, kde ta firma se nachází. Tam přesně nám dávali informace, co se stalo, nebo proč se to všechno
dělá složitější ty kontroly těch aut před i po, aby to nekradli, nebo aby se nenastalo něco samozřejmě v civilní letecké dopravě. Protože některé náklady nelítají pouze nákladním letadlem, ale i civilním, to znamená tam, kde jsou pasažéři. Ale já jako pojišťovák jako mám jedno rčení, ale kdo chce něco ukrást, jinak si najde způsob. Tady spíš Bohužel. ne o krádeži, ale o tom, že po Evropě zahořely buď, jestli se nepletu teď, 2 kamiony a 1 velký sklad, ty nejmenované firmy. S tím, že Jako požár, ale bylo to všechno připravené v zásilkách. Jako Úmyslně. Byl to jeden Takže člověk pomsta. úmyslně, ne, spíš to byl pokus, kam se ta letecká zásilka dostane. Aha. Bylo nastražené výbušné zařízení, které vlastně způsobilo požáry těch kamionů a způsobilo požáry těch skladů. S tím, že oni to jenom testovali údajně, kam se to až dostane. Protože každá zásilka, než vyleze do letadla, tak musí projít detenční kontrolou. To znamená přes rentgeny, přes nějaký další... Čuchací pes. Čuchací pes. Takže tam nejsou drogy, že jo? Přesně tak. To rentgen asi nezjistí, že? Rentgen to nezjistí, ale na rentgenu už dokážou ty profesionálové u letecké přepravy zjistit, jestli je to bomba nebo nějaký jiný zápal. Ale to je podobný téma, jako jsme měli na našem semináři pro naše klienty. A jako tam jako největší průser jsou zase na druhou stranu, když se bavíme o odcizení zásilek. Falešní dopravci. Že? A ono je jako, nevím, jako když je člověk jako hodně důsledný a tak dále, tak se možná dá v nějaký vyčižovací službě, že jo, když tam nejčastěji se vyskytují ty falešní dopravci. Tak se dá, ano, dá se to, ale obávám se, že prostě asi není možný v lidských silách zjistit, jestli to je falešný dopravce nebo ne. To je... Tak jak nám říkali je to na tom semináři jasně, ten ty náš... odborníci, tak je to všechno o tom zjišťovat, prověřovat, neustále prověřovat. Přesně tak. Máš ty, Michale, nějaké zkušenosti, co se týká nějaký, jako ten nejzajímavější otázka, kriminální činnost, že? Ať už pojištění majetku nebo něco takového? Jestli jsi něco takového zažil? Nesetkal jsem se s tím osobně, ale právě bych se chtěl zeptat, co třeba má ten řidič toho kamionu dělat v případě, že si všimne, že mu někdo rozřízne kamion a vykrádá mu to zboží ven? To je zajímavá otázka, protože jeden z našich řidičů v této situaci byl a on si nedovolil vystoupit ani z auta. Já si nedivím. Samozřejmě v nynější době už spousta firem, které se zaobývají autodopravou, mají skrytý tlačítko v tom kamionu, kdy vlastně vyvolá poplach. Skrytý poplach. Ne, že to začne houkat. Tím, že samozřejmě, ale furt to nefunguje na ty bázi, že by on máš mu tlačítko a přijela tam policie. To znamená, ten řidič musí umět nějaký jazyk, aby samozřejmě si dokázal zavolat policii v tu chvíli, kdy se to koná. Protože když on vystoupí, tak samozřejmě riskuje vlastní život. Je to poměrně nebezpečná situace. Pak tomu může, jestli můžu ještě k tomu dodat, pakliže nenastane situace, že řidičovi navrtají kabinu a pustí mu tam rajský plyn, že jo, nebo uspávací plyn, že jo. Takže Francie, jestli se nepletu, a Španělsko, s tím se řidiči setkávali, že vlastně oni ty lupiče nebo ty, co to chtěli vykrást ten kamion, tak nešlo jenom o náklad, ale i to, co ten řidič má u sebe v kabině. To znamená, oni zkoušejí otevřít dveře. Samozřejmě je to zabezpečení. A pokud je to zabezpečení, když to zamknou zevnitř, mají speciální noční zámek, tak oni jim tam protáhnou hadičku otáhnou dveře, protáhnou tam hadičku a pustějí rajský plyn nebo nějaký jiný plyn, kterým toho řidiče uspějí a vlastně můžou volně si dělat... Nakládat s autem, s nákladem, cokoliv ukrást, cokoliv odcizit, s tím, že řidič to zjistí vlastně jenom tak, když se probudí, že ho bolí hlava. To nám třeba řidiči vyprávěli, že to je jediný pocit, který se šílený. A když teda máš zamčený to auto a nedostane se do auta, tak kolikrát třeba měli i výhružný dopis, že příště, když bude zamčený, tak to nemusí prejít přežít.
až do takových výhružek to jde. A policie s tím nic absolutně nedělá. Takže být řidičem kamionu není zrovna velká legrace. Ne, vůbec. Noční práce je poměrně složitý. Složitá věc, si myslím já, jezdit každý den jenom v noci přes den, když je venku jako dneska 40, tak bych v tom autě nechtěl být, i když je tam klimatizace. V případě, že se mi tohle stane, na koho se potom mám obrátit, když právě se mi nahlásí nějaký poplach, ať už jsem buď ten řidič, nebo majitel té společnosti, která ten kamion vyslal. A vím, že mi odcizili prostě zboží v nějaký daný hodnotě. Jak mám začít s tím to řešit, nahlašovat? Asi předpokládám policie jako první. No určitě, bez policie to Zdeňku asi nepůjde. Policie musí být vždycky a u všeho. Bez policie to nejde, ale otázka je v některých zemích. Ta policie přijede. Přesně, byť Evropské unie, je otázka, za jak dlouho přijede policie, že? Co ta policie jako vlastně bude dělat, že jo? A tak dále, a tak dále. Ale na semináři to bylo řečený, že vždycky je to potřeba hlásit prvotně policii. Samozřejmě potom řidič to hlásí na firmu. No, jasně. A potom se už začínají řešit pojistné události, pojistek. Z toho tam už jsme pak. Přesně tak. A tam jsme potom přesně my a těm klientům se snažíme co nejvíc napomoct. Ale já klientům vždycky říkám jednu věc. Říkám, oni, co mám dělat, jako nám se stalo tamhle tohle a tohle. Říkám, hledajte se prvně řešte to, jestli nedošlo k úmrtí, nebo jestli není někde nějaký úraz. A pak teprve řešte ostatní věci. Jo, protože já mám klienty, jako, který tamhle jsem boural, že jo, všechno a tak dále. Jo. Já si pamatuju x let na zpátek, že jo, kdy jako my jsme řešili ten nešťastný most Janov, který spadnul. Tam byl jako jeden náš klient. A jako ty nám volali, jak říkali, je nám spad kamion. A jak říkám, no dobře, no, jako můžeš to nahlásit? A říkám, ne, moje první otázka je, a je řidič celý? On byl teda jeden z mála, který díky bohu jako přežil, že jo. Takže jako prvně řešit to, jestli jsme všichni zdraví, no a tak dále, jo. A ono je to vlastně, to vychází z legislativy ze zákona. To znamená, jako první se řeší jako úrazy, prostě poškození těla a tak dále. A teprve potom se řeší jako tyhle majetkové škody, že jako, aspoň že oni jako hned, jako můžeš tohle nahlásit, říkám jako ne, jako je řidič celý, že jo, jako ono bohužel tam jako zařvalo dost lidí. Spousta firem si myslím, že prvotně řešejí svoje finance a svůj majetek, než přesně... No a potom zdraví. Zdenko, já bych měl na tebe teda. Jsem majitel firmy, koukám tady na to naše povídání a vidím, že třeba v něčem můžu mít nějaký mezery. Co bych měl teď udělat, abych si prošel, jestli mám všechno správně nastavení a když se právě něco takového stane, tak jestli mi to bude krýt to, co já potřebuji. Tak. Chci zkontrolovat limity třeba na pojistkách. Tak důležitý je to, že jako stejně jako pojišťovák, ten jako majitel firmy by si měl sednout a říct si, jako fakt si udělat jako krizový scénář, co všechno se může stát. Jo, vychází to všechno z krizového scénáře. Jo. Proto se u pojišťoven tomu říká, dost často všichni vyplňujeme rizikový formulář. Jo. Což je vlastně krizový scénář. To znamená, budu mít kamion a řeknu si, říkám, imaginárně budu mít jeden kamion. Budu vědět, že s ním jezdím trasu Čechy, Portugalsko, Čechy. Jo? A budu vozit jako obyčejný zboží třeba v chlaďáku, na záchod. Tak si zjistím, jaká je tam situace, co se může cestou stát, co se může stát s tím zbožím a začnu řešit tu věc. OK, může mi to někdo ukradnout? To je první otázka. Může dojít k nějakému vandalismu, jo? To se stalo třeba našemu jednomu klientovi, kdy mu podpálili návěs tam, jo? Když tam byly nějaký ty na pokoje. Jo? A řeším všechny tyhle ty věci a na základě toho já si řeknu, jaký to pojištění vlastně chci, protože jako ono to není složité, ono je to jednoduchý. Potom se zeptám sám sebe, v jaký hodnotě vezu to zboží a co vezu za zboží. Jo. No, proto my se snažíme s našimi klientama právě vždycky o všech věcech povídat a bavit se, zjistit ty informace od toho klienta, abychom mohli správně nějakým způsobem poradit a nastavit. To je jako, když do toho hodím, jak se stalo našemu klientovi, že jo? Ty mluvíš o tom riziko-managementu jako já. A když náš klient přijel do... Nejmenované automobilky? Ano, přední světový výrobce, jako naštěstí jich je víc, takže jako
každý si může dovtípit, kde to bylo. Přijel tam frajer s vysokozdvihem, probot mu nádrž, že jo. Říkám, no dobře, tak zavolejte policajty, asistenci, že jo, jako všechno a tak dále. Výrobce tam nepustil ani asistenci, ani policajty, jako že z diskuzí, že tohle je chráněný provoz, že. Nechali toho našeho klienta s táčem otáhnout do nějakého servisu v tom městě, co čert nechtěl. Servis řekl, no my tady tu nádrž nemáme, takže tady budete stát, počítáme 14 dní. Že? Klientovi utíkaly prachy, náklady za řidiče, všechno a tak dále. Že? Jo? A náš klient řekl, hele dobrý, když tu nádrž nemáte, my jsme schopní, protože táč má 2 nádrže, že jo? My jsme schopní do těch Čech dojet s tou jednou nádrží, tu druhou zaslepte. Jo? A naši přátelé ze zahraničí řekli v tom servisu, no, ale jestli odjedete s jednou nádrží, tak my to hned hlásíme policii, protože v tom případě to vozidlo není provozu schopný na našich komunikacích. A ukážeme, že tě vám to necháme jako zastavit to vozidlo. A to je přesně to, co se i nám třeba dělo, kde jsem vlastně byl předtím v autodopravě. Prostě jakýkoliv servis, jakýkoliv problém technický na autě, tak Němci jsou svým způsobem tak zákeří. A to si neměl říkat, že to jsou Němci. Ale jsou to Němci, už jsme to jmenovali. Tak oni opravdu jsou schopní zavolat prostě policii, když to auto jenom se pohne od servisu. Jasně. Ale přitom ti nedají tu možnost tam nocovat v tom autě, nebo když tam má celý domů. Nedají ti tu možnost, musíš vyparkovat auto a seberou řidiči doklady. To taky se stává. Ještě k tomu, seberou řidiči doklady. Ale jako já mám pocit, když už teda zmiňujeme ty země, že se to děje hodně v Rakousku, v Německu, ve Francii, že jo. Ve Francii se člověk jako nedovolá, jako do Anglie nikdo jezdit nechce, to mám pár klientů, kteří jezdí Anglii, že jo. Jako... Švýcarsko taky má svůj zajímavý systém, se kterým se setkala, to právě spousta lidí nevím, jestli neví. A když jede český, polský, slovenský auto přes Švýcarsko, tak oni samozřejmě kontrolují jak váhu, tak výšku toho auta, jestli se splňují limity. Když jsou tam místa, kde stojí přímo policie a ty daný servisy, to znamená asistenční služby těch daných servisů, které jsou v okolí. To znamená, vidějí český auto, polský, zastaví ho, svedou to na parkoviště. A zavolají svýho kámoše. Obejdou to auto, zjistějí, jestli třeba tam má hodně světý pneumatiky, což by ještě to splňovalo, ale hledají vždycky brzdy, pneumatiky, to, co jde jednoduše nejde. A řeknou, tak, a ty tady máš světý třeba pneumatiky, tak v tu chvíli, ne, že ty zařídíš si nějaké pneumatiky, nebo něco vymyslíš, aby to nestálo prostě hodně peněz, ta oprava, tak ten policajt řekne, tak, a tady je servis, můžete si vybrat tady ten. Nikam jinam nesmíte a tam dojedete a tam si to musíte vyměnit. Takhle nás stály brzdové destičky na jednom kamionu místo, já nevím, jedné nápravy, co stálo 100 €, co bychom dokázali zařídit a vyměnit si to třeba u sebe v servisu, tak nás to stálo přes 300 €. Já mám podobnou story, jako kdy náš klient vez nějaký pneumatiky, že jo, který se nakládají takhle do Včka, že jo. No a jim jako aniž by došlo k nehodě, nebo vyjel do příkopu, nebo prostě s tím návěsem se nějak hodně lelo. Byl to ještě shodou okolností plachťák, a když tam máš ty latě, všechno. Tak je to nafouklý. Tak no, nebylo to nafouklý. Ono se to nafouklo tím, že někde projel, gumy pneumatiku udělali takhle. Jako a jelikož my komunikujeme hodně v cizích jazycích, tak já jsem i s těma policajtama. A protože klient mě o to požádal. A ty byli nekompromisní a řekli, ne, máte vypoulený náklad o 12 cm. Takamhle někde ve vejšce jako na návěsu. Jako, a to už jsem se ho ani neptal, ale logicky 12 cm, to by ohrozilo snad celý stát. Že? Jo, a nařídili, že prostě na místě to auto zastavili a řekli, takhle s tím vozidlem nesmíte pokračovat. Náš klient musel vzít další taháč, další prázdný návěs vzal z Čech, dojeli do toho Německa. Tam takhle napasovali ty návěsy na sebe a v teplejch překládali jako ručně, překládali všechny ty pneumatiky. Samozřejmě řidiči zabavili doklady od nákladu, řidičák a řekli mu, jo, ještě dostal pokutu nějakou, nevím, možná i 1000 €. No určitě. A řekli mu, až to bude fertik, tak nám zavolej. Jo. Prostě ty lidi se chovají prostě, já nevím. No. A přitom jsou situace, kdy ani ty policajti snad neznají v tom třeba Německu i předpisy, stalo se tam jedna věc,
když se dělá tachograf, tak se to dělá na zadní pneumatiky toho daného tahače. Rozměr pneumatik se uvádí do tachografu, šířka, výška ty pneumatiky. Že? A jednu nás zastavili policajti v Německu a volají nám přes řidiče. No, máte tady špatný pneumatiky, máte tam takový rozměr. Tak jsem pak už šel k těm dispečerům, co to jako u nás řešili. Říkám, hele, zeptejte se ho, na který pneumatiky kouká a jaký rozměr se mu nelíbí. Tak nám nadiktoval nějaký rozměr, tak v chvíli jsem jim dal pokyn. Říkám, tak ať se naučí zákony a pravidla, on hlásí, že to jsou přední pneumatiky. Na předních pneumatikách se tachograf nedělá. Protože to je ještě ten dobrý případ, ale horší případ je ten, že do té krabičky, že jo, co to má řidič, tak tam se zadává, kolika osí je to vozidlo, že jo. A dost často, protože majitel firmy to neskontroluje, a dost často se stane, že jako třeba tam zadá, že to 2osý taháč, jo. A on je přitom 3osy, jo. Takže jako, a tohle když jako objeví ten policajt, no tak je samozřejmě další problém, že? Jo, nejhorší je to, že tohle to jako nepojistíš, jo. Jako pojištění je nahodilá událost, jo, ke který dojde. Jo. Nesmí to být porušení legislativy, nesmí to být vada práce, to znamená nedodržení pracovního postupu a tak dále a tak dále. V momentě, kdy ten člověk jako postupoval špatně, tak to není pojistná událost. Musí to být nahodilá událost. Ale kluci dík, jako jste se stavili teda. Jo, a já mám ještě spousty jiných příkladů, ale to si řekneme za měsíc. Jo. No, jasný, určitě. Tak se měj, čau. Ahoj. Nós tá